Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás dneska připravený takový základní kurz koncovek. Koncovky jsou často hráči nenáviděnou části hry. Je to nuda, nechce se to učit a hlavně se to často pokazí. Ale ten, kdo je bude mít rád, ten, kdo je bude hrát dobře, tak v koncovkách najde spoustu vítězství a spoustu radostí. Pojďme se podívat na tři zlaté pravidla každé koncovky. Když chcete mít rádi koncovku, musíte umět si zapamatovat, že nejdůležitější zákony jsou aktivní král, volný pěšec, aktivita. A tyhle ty tři zákony jsou to nejdůležitější, co je dobré si pamatovat. Máme takové tři zákony, tři figurky, tři postavičky a každá postavička nám dělá radost, když si ji zapamatujeme. Takže aktivní král, volný pěšec a aktivita. A to jsou ty tři nejdůležitější zákony každé koncovky, které by nás měly provázet v našich partiích. Je dobré si říct, že koncovky nejsou nuda, že koncovky jsou zajímavé, že koncovky jsou možná jednoduché, protože je tam pár figurek, není tam už taktika, kombinace, ale stejně na nás čeká spoustu překvapení a spoustu zážitků a šachy by nebyly krásnou hrou bez koncovek. Jako je život krásný, tak šachy jsou krásné s koncovkou. Pojďme se na to podívat. Mám pro vás několik pěkných příkladů a začneme o těch jednoduchých, o aktivitě krále, o volných pěšcích a budeme postupovat o těch jednodušších po těžší příklady. Chtěl jsem si přát na konci, že se vám tohleto video může líbit, proto bych poděkoval za každý like, odběr a doufám, že vás tohleto intro trošičku navradilo. Je to taková naše novinka, tak doufám, že se vám to bude líbit. Ještě tady malinko poděkuju za každý like, odběr a komentář a jdeme na to. Doufám, že máte tu správnou energii začít se učit koncovky a uvidíme, možná po tomto videu budete zase o trošičku lepšími hráči. Tak jo, jdeme na to a začínáme právě v tomto diagramu. V tomto diagramu vidíte, že je černý král aktivní a i když má ten bílý o figurku víc, tak ta figurka nemá žádný tah a díky tomuto králi vlastně neprohráváte. Já vím, že ten kůň vás neporazí samotný, ale na druhé straně prostě ano, aktivní král. Pojďme se podívat na další příběh. V tomto postavení má černý o figuru víc, ale když zahráte aktivně králem na E4, tak vlastně potom jste možná i vyhraní. Co tím chci říct, že ve spoustu partiích hráči zapomínají na krále. Hrají všemi figurkami, ale neví, že král je jediná figurka, která může jít na všechny polička vedle sebe. Samozřejmě je tam ještě dáma, ale ani věžka, ani kůň, ani střelec nepochrání všechny polička okolo sebe. Takže dáma a král jsou jediné figurky, které berou všechny polička okolo sebe a proto je král důležitý v koncovce. Tak, to bylo jednoduché. V tomto případě se pojďte podívat, že aktivní bílý král a aktivní černý král je to remiza. A vůbec nevadí, nezáleží na postavení těchto pěšců. Ale pozor, stane se teďka jenom jedna malá změna. A pojďte se podívat, že teďka ten král černýho je malinko pasivní. Rozdíl mezi těmi dvěmi pozicemi je v postavení krále, v aktivitě krále. Je stejné postavení pěšců, stejná pěšcová formace, přitom tady to ten bílý vyhrává. A jediná změna tady je to remiza. Samozřejmě nějak takto, takto, takto je to remiza. A pojďme na ten další diagram, protože tady ten bílý král je aktivnější a to stačí v koncovkách na výhru. Je dobré si to pamatovat a zapamatovat si, že v koncovkách musíme se snažit o aktivitu krále. Opravdu základní zákon každé koncovky. Dobrá, pojďme se podívat na ten diagram a zeptám se vás, co byste tady hráli. Jste bílí, jste na tahu a víte, že jsou tři základní zákony koncovek. Aktivita krále, volný pěšec a aktivita celková. Bílý má malinko problémy, protože tento jezdec nemá moc tahů.
Myslím si, že jich má méně než málo. A tato měška, když se někam posune, tak samozřejmě přijde okamžitě od tohoto volného pěšce. Takže jak hrát tuhle tu pozici, když máme pasivní figurky? Samozřejmě, když bude aktivní král, tak tu pozici vyhrajeme jako bílý. Začneme tahem A4, protože víme, že je volný pěšec jeden ze základních zákonů koncovek. Takže proč si nejít pro volného pěšce? Kdykoliv v koncovce máte možnost si udělat volného pěšce, tak ta šance, že ten plán bude správný, je obrovská. Takže A4 vezme a teďka je legrace v tom, že ten černý bude mít pasivnějšího krále než ten bílý. Ono nezabráníte. Když půjdete sem, dostanete věžbě 8 a A8, takže nezabráníte vstoupit tomu bílému králi dopředu. Můžete si říct, že třeba taková varianta, dejme tomu věž H2 a není tam žádný tah, dokonce i tu věžku nebudu brát, kdybych chtěl, samozřejmě. A vidíte, že ten král toho bílého je prostě strašně silný a ta pozice byla vyhrána na to, že ten bílý měl lepšího krále. To jsou takové jednoduché příklady, které by nám mohly ukázat a mohly by nám zapamatovat si, že ten král je opravdu šíleně silná figurka v koncovkách. Není to smutná princezna, je to šíleně silná figurka. Pojďme se podívat na další ukázku. No a tohleto, to si musí každý pamatovat. Samozřejmě s volným pěšcem, s pěšcem víc, většinu koncovek vyhráme. Tahle ta pozice je vyhraná. Samozřejmě to musíme zahrát během 5 sekund bez přemýšlení. Tak, pojďme se podívat na další ukázku. Tahle ta pozice je pro bílého vyhraná. Je to volný pěšec. Pojďme se podívat, že to je taková pěkná pozice, protože na materiál je to stejně. Dva pěšci černého, dva pěšci bílého. Tady je to další pravidlo a to je chráněný volný pěšec. Strašná zbraň a strašná výhoda, protože bílý si vezme tohoto pěšce, no a ten černý si tohoto nevezme, protože by mu tento utekl. No a potom samozřejmě se změní materiálový poměr a bílý lehce vyhrává. Třeba takto. On si ho půjde vzít a samozřejmě, jak jsem říkal, když ten černý nevydrží s nervama, tak prostě prohraje, protože bílý si postaví dámu. Takže máme teďka už dvě pravidla a to je aktivní král, volný pěšec a třetí pravidlo je obrovská výhoda, když ten volný pěšec není sám, ale je ochráněný dalším pěšcem. Dobré si to pamatovat, protože někdy vás to může překvapit. V tomto případě je to pravidlo vzdáleného volného pěšce. Na materiál je to stejně. A 3 na 3. Ale vzdálený volný pěšec má tu výhodu, že když se rozeběhne, tak právě platí pravidlo aktivního krále. Ten černý ho musí zastavit, no ale tím pádem si spasivní svoji figurku a přijde o všechny pěšce, nebo skoro všechny pěšce na opačné straně šachovnice. Samozřejmě je to vyhraný, takže je to pravidlo vzdálený volný pěšec. Půjdeme dopředu a jdeme si vzít ty pěšce. Samozřejmě můžeme to hrát takto. Není to vynucená varianta, ale je to stejně vyhraný. Dobré si pamatovat tyhle ty jednoduché zákony, protože pak se může stát něco takovýhoto. Natahuje bílý a co si myslíte, že tady bude bílý hrát? Já vím, až jsem to byla nuda a taková opakovačka, ale tady natahuje bílý. Jak to vyhraje? No a on to vyhraje samozřejmě věž F6. Není dobré to vzít takto, protože pro šach a máte figurku méně, ale po věž F6 to černý vezme věž C3. Bílý vezme věž F7 a dobere tady. Dalo by se říct, že tady tento dvoupěšec nějak vykompenzuje materiál. Ale co tady je vyhraný, je vzdálený volný pěšec. Vy si uděláte na těchto dvou řadách volného pěšce
No a pak tu bude stejný příběh, že ten černý král si ho bude muset vzít, malinko, ale se spasivní, a pak je ten bílý, to vyhraje. Já vím, že vyhrát na vzdáleného volného pěšce lehký, je dobré to už tady vidět. A možná je dobré už to vidět i tady, že tuhle tu pozici vyhrajete na vzdáleného volného pěšce. Pojďme se na to podívat, jak to teda dopadlo. Takže pojďme si zahrát takovou variantu, nezáleží na ní, a pojďme G3, H3 a jedeme nějak tak, G4, cvak, cvak. A vidíte, že v tomto okamžiku to ten bílý vyhrává na aktivního krále a samozřejmě ty černé pěšce pozbírá. Tak, od těch lehkých po ty obtížnější. Je tady zahájení ve španělské obraně. A vidíte, že tady ta pěcová struktura říká, že ten bílý má šanci si udělat volného pěšce, protože má 4-3 na jedné straně šachovnice. Takový sen toho bílého je hrát něco takový, takovou pozici, bez figurek. Tohle to už je možná na hraně výhry. Neříkám, že to je vyhraný, ale tohle to vlastně sen toho bílého a vyhrál. Takže z tohoto, když bude dobře ten bílý jenom měnit figurky, tak by měl mít dobré šance, jak tu koncovku vyhrát. A pojďme se podívat na další příklad. Tady to ten černý vyhraje, když si zapamatuje, že má tady volného pěšce. Prostě má dva na jednoho, tím pádem to bude vzdálený volný pěšec a prostě měl by hrát H5, po nějakém tahu dejme tomu G5, a když si to připraví, tak vidíte, že plán na vytvoření si volného pěšce je jeden z nejlepších plánů v koncovce a dohromady to jsou tři základní plány. Aktivní král, volný pěšec a třeba aktivita. Tak a to všechno bychom si mohli zapamatovat a po takovém krátkém videu můžeme hrát opravdu dobré šachy. Chce to opravdu od těch jednoduchých po ty obtížnější. Jsme na konci, uznávám, že tohleto video nebylo pro šachové profesionály, ale mohlo někoho zaujmout a mohlo se někomu líbit. Proto poděkuji každému za každý like, odběr, komentář a někdy příště se podíváme třeba zase na nějaké obtížnější koncovky. Mějte se pěkně a čau, čau, čau.